Pojďte si po pracovním dni příjemně odpočinout s VIP zprávami. Vítám vás u nich a přeji dobrý večer. Naše hlavní město mělo tu čest hostit další ročník mezinárodní soutěže krásy. Tentokrát o titul té nejkrásnější bojovali slečny s handicapem. Přestože neslyší, jako volnou disciplínu si kupodivu téměř všechny zvolili tanec. Pokud vám v létě schází divadelní kultura, máme pro vás jeden tip. Na letní scéně Vyšehrad se až do září odehraje 60 nejrůznějších představení. My vás teď vezmeme na premiéru hry Ženy přežijí. Na místě je teď naše reportérka Andrea Košťálová. Andreo, ahoj, prozraď nám, jak to na Vyšehradě chvíli před zahájením premiéry vypadá. Teď vám ukážeme, jak to vypadá, když nechají známé matky doma svá dítka a vyrazí na dámskou jízdu. A jízda to byla divoká. Slavili se totiž kulatiny herečky Bendulky Křížové a ještě k tomu v nádherném prostředí taverny přímo v Řecku. Právě teď vidíte záběry, které jste ještě nikde vidět nemohli. Je na nich bývalá modelka Kateřina Stočesová a její roční dcerka Anička. Katka se před lety zřekla mediálního života, proto jsme moc rádi, že pro VIP zprávy udělala výjimku a tak vám její štěstí můžeme ukázat. Reportéři našeho zpravodajství se nebojí nejen nepříjemných natáčecích dní, ale ani těch adrenalinových. Dnes večer se o tom můžete přesvědčit v pořadu Na vlastní riziko. Reportér Vašek Janata si vyzkoušel 24-hodinový offroadový závod. A jak to snášel, se podívejte sami. Tak si náš nový publicistický pořad rozhodně nenechte ujít, protože jak jste právě viděli, bude to opravdu pořádná jízda. Společně se uvidíme zase zítra. Těším se na vás, krásný večer a na viděnou.